Takže čau bez lidi, máme tady exkluzivního hosta, Carlos Terminator Memola. Zdravím fanoušky kulturistiky.com, bývalý kulturista. Os. Carlos, my se dneska vlastně jdeme podívat na tvůj trénink a rovnou tě i vyspovídáme ze začátku ohledně tréninku. Jak často trénuješ za týden? No, to jako trénuju často, to ti tady můj trenér potvrdí, makáme, co to jde, záleží v jaké jsem fázi přípravy. Jo, normálně trénuju dvoufázově, pokud budu muset schazovat nějaký velký kila, tak až čtyřfázově, trénuju ráno, večer a dvakrát přes den mezi tím, ale za hlavní základní trénink je mám dva denně. Trénuju takhle od pondělí do pátku, v sobotu jeden těžký trénink a neděle volno. Mm-hmm. To vlastně je moje další otázka na regeneraci. Vlastně jeden den v týdnu, stačí ti to? Ne, asi možná nestačí, ale prostě ten zápřah, který mám a tolik vlastně smíšený sporty, tolik disciplín, co musím trénovat a kondici a fízu a přípravu a techniku, tak by se to prostě jinak nedalo zvládnout, ale já samozřejmě mám výborný tým fyzioterapeutů a doktorů, takže tu regeneraci a suplementaci od Nutrendu tam valíme, aby to tělo regenerovalo, takže prostě pracujeme za běhu. Ta regenerace je důležitá, ale ten jeden den mě opravdu stačí. Já ten den té regeneraci fakt jako věnuju, co se týče fyzia a různých rehabek a takových věcí. Mm-hmm. Tebe vlastně sponzoruje firma Nutrend. Jaký bys vyzdvihnul doplněk, který vlastně ty používáš té přípravy od nich? Já bych žádný doplňky nevyzdvihával. Jo? Na to se mě vždycky lidi ptají, co je nejlepší doplněk. Na to se nedá odpovědět. Neexistuje nejlepší doplněk, vždycky je to kombinace doplňků. Já si nedokážu svoji přípravu představit bez přísunu proteinů, sacharidů, amina, BCAAčka, glutamin, magnézia, vitaminy, multiminerály, Cčka, celkový přísun všeho to, co tělo potřebuje. Takže opravdu bych nevyzdvihoval jeden přípravek. To si myslím, že není v přípravě profesionálního sportovce možný. Spíš bych zmínil nějaké takové přípravky, které lidi podceňují. Oni si všichni berou proteiny, všichni berou BCAAčka a zapomínají právě na různý magnéska, kalcium a takovéhle věci a potom dostávají křeče při tréninzích. Zapomínají na kloubní výživu a takovéhle věci. Většinou tu kloubní výživu používají, až když mají nějaký problém. Ale ty kloubní výživy nefungují jenom jako nějaké zahojení nějakého problému, oni fungují jako prevence. Jo? Já používám třeba Flexit Gold od Nutrendu a takovéhle věci a používám to celoročně. Prostě nesnažím se řešit problém, až když tam je, snažím se těm problémům předcházet. A to k té suplementaci určitě patří. No. Mm-hmm. Carlos, jakou ty si teď vlastně držíš váhu? No, tak nevím, jestli to můžu říkat, jestli to bude sledovat trenér. Já si držím váhu podle toho, na jaký se připravuju zápas. Samozřejmě mám celoročně nadváhu a potom to doháním, ale držím se momentálně pod 100 kilama, což je pro mě jako tak optimální na ten trénink, ale vzhledem k tomu, že třeba v brzké době budu zápasit 84, tak to ideálně není. Ale v momentě, kdy se držím pod stovkou, tak jsem v rámci limitu. V momentě, kdy to je 105 a vejš, tak už je jako problém. No. Ty máš docela teď za sebou maraton zápasů. Jaký prostě pro tebe to je vlastně schazovat takovouhle obrovskou? Tak my to máme s managementem dobře jako nastavený, že nikdy ty zápasy nebyly po sobě v 84, jo? Jednou to bylo 84, pak 93, potom catchweight 88. Máme to dobře nastavený, aby toto tělo dokázalo zvládat. Tolik zápasů, kolik jsem udělal za loňský rok, vlastně od prosince do prosince 6, v 84 bych absolutně nezvládnul, proto jsme volili adekvátní soupeře na adekvátní váhy a myslím si, že já s tou váhou umím pracovat, ale nesmí se to přehánět. Mm-hmm. Já jsem dokonce viděl, že skoro 9 kilo si dal přes noc dolů. Jo, je to, jsem schopný to udělat. 6 je úplná pohoda, když se zbudím, že mi chybí 6 kilo, tak to je easy days, ale těch 9 kilo udělám taky. No. To je jenom voda, to je jenom o tom, aby člověk dokázal si to schodit vody a dokázal si odříkat. Carlos, ty jsi byl jako první Čech v UFC. Navštívil si vlastně i řadu těch organizací v Anglii, tady v Česku, Slovensku. Jaký je tam rozdíl? Si bys nám v rychlosti popsal. Tak, rozdíl tam samozřejmě je obrovský, ta konkurence ve světě je obrovská, ale to se můžeme bavit o každém sportě. Jo? Lidi, kteří nejsou úplně fanoušci MMA, těm bych to přirovnal k fotbalu. Jaký je rozdíl mezi Českou ligou, Anglickou ligou a Španělskou ligou? Ten rozdíl tam je obrovský a my musíme makat, musíme se snažit, aby jsme se s tou ligou, s tou špičkou mohli rovnat. Mhm. Carlos,
nějaký tvůj vlastně cíl dlouhodobý? Chceš se tam zpátky dostat, vlastně už si avizoval v nějakých předešlých rozhovorech? Určitě, určitě. Člověk musí mít nastavený nějaký cíl, jo. A vždycky si musíte něco dát, ať se vám to povede nebo ne, ale musíte mít něco, co je trošku dál, než na co můžete došáhnout. Jo? Pro mě cíl zápasy v XFN nebo v GCF nebo v OKTAGONu nebo v jakékoliv anglické lize, tam jsem byl a to mám na dosah ruky. Všechny federace se v uvozovkách o mě perou. Ale to UFC, já už jsem tam sice jednou byl, já se tam nepotřebuji dostat zpátky, já se tam chci dostat zpátky. Je to spíš takový mentální pro mě cíl. Je to o kousek dál, než na co můžu dosáhnout a je to takový můj každodenní motor, který mě pomáhá, abych vstal z té postele a makal a dřel a prostě odříkal si, schazoval a dělal to, co mám dělat. Ono je to vlastně vesměs takový vrchol v tom MMA. Určitě, určitě. Je to Liga mistrů, jak já říkám. Ty máš necelých 30 zápasů, jestli se nepletu, 24 výher, 5 proher a teď máš vlastně šňůru 8 zápasů výhry. Co vlastně to zranění ti dalo v té tvojí kariéře? Tak zranění vám nikdy v kariéře nedá nic, to vám vždycky jenom ubere, ale prostě jak sportovec se s tím musí, v každém sportě jsou zranění a já jsem nikdy nebyl ve fightu, když jsem byl 100% připravený. Vždycky mám nějaké zranění a vždycky trénuju kolem toho. Jo? Já v uvozovkách říkám, když mám zraněnou ruku, trénuju nohy, když mám zraněný koleno, trénuju ruce. Jo? Nikdy to není tak, že jsem zraněný a netrénuju. Já celoročně jsem zraněný, ty zranění prostě přicházejí, ten náš trénink je strašně intenzivní a prostě pracuju s tím, co momentálně mám a s tím, co se dá. Já myslím, že ti to určitě něco dalo, protože 8 výher od té doby v řadě. Od té doby, co jsem venku z UFC, z 16 zápasů 15 vyhraných, jo? Takže určitě každá prohra je nějaký ponaučení, ale já se rád učím na tréninku a ne z těch proher. Takže jako každá zkušenost je dobrá zkušenost, něco vám dá, ale říkám, já se těm zraněním radši vyvaruju. Ty jsi zmínil trénink, vlastně, na který se i podíváme. Víš, co pojedete dneska? No, to bude na trenérovi, ale dneska neděle chtěl bych nějakou fízu typem kruháče. Já o víkendu většinou nemám sparingy, spáruju přes týden a víkend právě doháním tu fízu, abych si otevřel plíce právě na ty pondělní sparingy, které mě čekají. Mm-hmm, tak jo, tak my se jdeme podívat na trénink a jdeme. Potom se ještě uvidíme, takže to sledujte. Vyžerou první. Taková rozcvička, takzvaná nedělní ztráta prvního dechu. Na pořádný trénink půjdeme až se rozcvičit. Ne! To je to masakr, jak hovor. Konec randy. Začneme makat. Thank you.
jsme tady s Dominikem, vlastně s trenérem, který mu pomáhá Carlosovi v přípravě. Je to tak. Je to tak. Jak by si zhodnotil Carlosovu přípravu teď? Tak Carlos má jakoby obrovskou výhodu toho, co se týče té psychické stránky, protože se dokáže hrozně jakoby hecnout a dokáže ze sebe vyndat to, co ty lidi už někde by to jakoby dávno vzdali. A to ukazuje ve svých jakoby kondičních tréninkách těle, takže když na něj začnou řvát jakoby v té kondičce, tak se prostě kousne a dokončí. To v tom má jakoby obrovskou výhodu. Teďka samozřejmě pilujeme ještě nějaký druhy techniky, to jako piluje se všema trenérama a samozřejmě se mnou ještě dojíždíme pořádně tu kondičku. Jak dlouho s ním spolupracuješ? My s Carlosem spolupracujeme spolu asi nějakých 3/4 roku, si myslím, že to bylo 3/4 skoro rok. Takovouhle dobu máme jako spolupráci navázanou spolu, samozřejmě s tím, že mu upravil nějakou techniku, jakoby co se týče na lapy a potom vždycky přesně, my myslím mu nějaký kondiční tréninky, kondiční tu přípravu přímo do toho a to spolu takovým způsobem završíme. Další věcí, na kterou se zeptáme, je Carlosovo jakoby kladná stránka, nějaká výhoda a naopak, na čem by měl ještě zapracovat, aby byl úplně, úplně top zápasník? Tak, já si myslím, že v tuhle chvilku je top zápasník, co se týče u nás na určitě české scéně a ty evropský. Každopádně jeho výhoda obrovská je jeho psychická stránka. On má obrovsky silnou psychiku a prostě jen tak ho něco nezlomí. To je to nejdůležitější v těch bojových sportech nebo celkově, co můžete mít takovouhle vlastnost, což na něm je to nejcennější. A samozřejmě jakoby obrovský potenciál v tom něco chtít nového dokázat, něco předvést, takže má furt jakoby ten chtíč jít dopředu a dopředu. Jo, to samé jakoby s tím UFCčkem. Chce tam znova zpátky, ale je to takový nastavený bod, kde právě ho to žene dopředu. Ne, že by to potřeboval, ale prostě jakoby je to takový ten tahák na tu psychiku, takže to má obrovsky silnou a obrovsky silnou jakoby kondiční stránku. To o té jeho síle, to se nemusíme vůbec bavit. Jeho přednosti jsou samozřejmě síla, kondiční vytrvalost toho člověka chytit, svázat na zemi a tam ho prostě jakoby umlátit. Je to jeho styl, který funguje a když byste takovýhle styl prostě měli v zápase, tak proč byste ho nepoužili? Jo, funguje to na všechny, jak jste byli všichni to viděli a to je jeho prostě domina. Prostě chytit, svázat, hodit na zem. A on má obrovsky tak působený to těžiště, že vás dokáže na té zemi udržet. Takže to je asi ta jeho nejsilnější stránka. Uh-huh. Jaký Carlos je? Jakoby ty ho znáš i trošku jinak, než my jenom vlastně za těma sociálníma sítěma vlastně z těch gala večerů. Jaký je v osobním životě? Carlos je strašně jakoby pohodář, je to prostě skvělý člověk a i když působí třeba na veřejnost hodně jakoby tvrdě, je to motivátor, je to silná osoba, ale vevnitř jakoby je to fakt skvělý člověk, se kterým si můžete jít normálně na drink, můžete se jim s ním pokecat, můžete si s ním sednout k jídlu, rozebrat jakýkoliv témata a je to člověk, který když vám na cokoliv jakoby odpoví, tak prostě má to hlavu a patu a to myslím, že ukazuje i v tom, ať se s ním točí jakákoliv reportáž nebo nějaký slovní přestřelky, tak vždycky dokáže všechny jakoby slovně úplně jako sestřelit v tomhle. Tak jo, Dominiku, my ti děkujeme a vlastně se uvidíme ještě v dalším díle. Já vám taky děkuju. Kam všichni odcházíte? Tohle crossfit je pohoda. Pokaždé, když se na to nepodívám, tak to ojebám. Nejseš tady kvůli mě, jseš tady kvůli sobě, ale můžu se nejebodit. Bani, tři, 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 Takže
Já děkuju tady Carlosovi za trénink, protože jsem si poprvé vyzkoušel, jak takový MMA trénink vypadá. Vlastně jeli jsme 3 kola po 5 minutách, vlastně Carlos předtím jel taky 3 kola po 5 minutách. Carlos, jaký byl dneska ten trénink, jenom v rychlosti, kde chvátáš? Takový lehčí nedělní odpočinkový trénink, klasická vemolice, nedělní odpoledne a dneska už máme pauzičku, mám jeden cheat meal každou neděli, takže se těším, mám hotovo pro tenhle týden. Super, Carlos, na začátku jsem se tě jenom zapomněl zeptat nějaký tvoje silový výkony, bench, dřeb, mrtvý tah, jezdíš to někdy, teďka, nějaký maximálky? Ale už moc nejezdím, bylo to na YouTube, byli jsme s Jirkou Karlčíkem, nejsilnějším mužem světa, že jo, dělali jsme tam nějaký benche, dělali jsme tam nějaký deadlifty, necelýho 2,5 metráku si myslím, že jsem táhal ten deadlift a na 84 MMA si myslím, že to není úplně špatný. Hodně lidí mi tam sežralo, že nezvedám 300 nebo 350 a myslím si, že málo těch zápasník to zvedá. A tyhle ty těžké váhy už jsou dávno ze mnou. Já se nechci zranit, já potřebuji intenzivně a to jsi viděl dneska. Mohli jsme třeba lehký pullovery, ale to o intenzitě toho opakování. Mě vlastně úplně překvapilo, jak ty si jel každých 5 minut úplně na doraz. Já jsem odpadal už v půlce druhého, prvního kola a ty jsi prostě tomu dával furt a furt. Je i něco v tom, že ty si umíš rozdělit ty síly? O tom to není, je to o hlavě. Já jsem vám to říkal na začátku, můžeš zpomalit, ale nemůžeš přestat. V momentě, kdy přestaneš, vy tady máte obrovskou výhodu, vy si neuvědomujete, že u toho vás nikdo nemlátí. Kdybys takhle přestal v kleci, tam si nemáš čas odpočinout. Borec tě začne mlátit, má je konec zápasu, takže já se vždycky učím prostě kousnout se, nepřestat. Jet, zpomalit bych neměl, ale když už to jinak nejde, tak zpomalím, ale nepřestanu. Carlos, posledních pár otázek, ty máš před sebou vlastně zápas, teď už potvrzený s Pirátem. S Attilou? No, potvrzený. On ho nikdo nepotvrdil. S Attilou určitě to dopadne, datum nemáme, Pirát nic nepodepsal. Měl bych mít zápas s Princem, mám toho hodně, ale kdo to do té klece vleze nebo nevleze, to se všechno ukáže. Ty asi ještě nevíš, jestli se představíš teď v březnu v Ostravě, nebo? Vím. Víš to? Takže už tam můžeme pozvat i fanoušky? Jasně, přijďte mě podpořit na Vemolici a doručím. Super, Carlos, my ti moc děkujeme za rozhovor, nebudem tě zdržovat. Jasný, jestli se ti trénink líbil, tak já dělám hodně online trénink, online coaching s lidma. Můžete mě kontaktovat na mém WhatsAppu 377-639-18. Dělám to přímo já, není to žádnej můj nějaký manažer, který by to za mě dělal. Komunikuju s lidma, píšu jim věty, píšu jim tréninky. Ty, kteří jsou vzdálený z republiky a ty, kteří jsou vlastně blíž Praze, tak vždycky jednou třeba za 14 dní se tady v neděli sejdem a kromě toho, co jim píšu, tak si to tady projedeme prakticky, takže pokud chcete se svou něco dělat, tak mě napište. Mě to taky zároveň motivuje, že v těch dietách a že v té dřině nejsem sám a hrozně mě těší, že lidi píšou, dneska jste tady viděl Pepu, ten schodil 34 kilo, takže lidi makají, seknou se, kousnou se a mě to motivuje dopředu. Mm-hmm. Poslední otázka, víš už soupeře do Ostravy? Mě to úplně jedno, koho tam dají. Vyžeru první a sežeru kohokoliv přede mě hodí. Ale během týdne vám to oznámíme. Mm-hmm. Takže my za celý tým kulturistika.com ti děkujeme, přejeme hodně štěstí a doufám, že někdy v tom UFC tě opět uvidíme a dostaneš pozvánku. Přesně tak, vybrožá první pas. Ještě pokud chceš říct poslední něco fanouškům. Já už jsem všechno řekl, pozval jsem vás do Ostravy, pozval jsem vás na trénink. Děkuju za podporu, makejte. Takže díky, sledujte to, čau.